dneska si uděláme hodnocení našeho turnaje v Novém Jičíně. Takže nejdřív jsme přijeli na nádraží Praze, že? A kdy? V pátek. A tam jsme nastoupili do Leoše. Tak jsme pak dělali v tom vlaku blbosti, no a pak jsme přijeli. A pak jsme přijeli na hotel, nebo ne na hotel. Povídej. Pak jsme přijeli na lesní ubytovnu, tam byla Wi-Fi, pak jsme se vyspali a šli jsme hrát. Všechno jsme prohráli, jednou jsme byli v tiebreaku. Ale ať mluvím o sobotě, ty mentále. Tak pak jsme šli zase, pak jsme šli do Lidlu, tam jsme si nakoupili nějaký blbosti. Třeba bagety. No a pak jsme šli zase na ubytovnu, pak jsme šli spát. A pak druhý den jsme se zase vyspali, v 7 ráno budíček. Vyhráli jsme jeden zápas nakonec. Tiebreaku? Ne. Nebylo to. Tak to bylo normální, no. A teď jsme šli asi 2krát zase do Lidlu a no teď jdem do háje. Jak dlouho jsme čekali? 3 hodiny. To míň. A jak dlouho pojedem? 3 hodiny. To víc. 4. Skoro. Jak se ti to líbilo? Dobrý. Pojedeš na soustředění? Ne. Výborně. Tak jsi vyhozen.